Dvacítku včelstev musela v uplynulých dnech zlikvidovat zlínská krajská veterinární správa na Valašsku. Objevil se tady totiž mor včelího plodu. Poté, co jsme v loňském roce měli klid, tak se nám objevila ohniska vlastně na katastrální území, kde nikdy nebyla. To znamená, objevila se ohniska a dvě ohniska u jednoho včeláře ve Velkých Karlovicích a jedno ohnisko u včeláře v Karolince. V okruhu 3 kilometrů je tak vyhrazeno ochranné pásmo, v němž není možné včelstva bez souhlasu veterinářů přemisťovat a bez výjimky ani z něj odvážet. Týká se to katastru Velkých Karlovic, Karolinky a Nového Hrozenkova. My jsme tam stanovili termín do 20. září, kdyby nám jednak měli nahlásit aktuální stavy včelstev a jednak, a to je to nejdůležitější, by měli zabezpečit vyšetření včelstev z takzvané včelí měly. To je směsný odpad, který vzniká na dně úlu, kde vlastně se vyšetřují takzvané spory toho moru včelího plodu, toho původce, které vlastně pak ukazují, zda ty včelstva jsou nebo nejsou nakažené a potom následně my děláme klinické prohlídky. Když se to nemocně rozvine, tak ta včelí larva se rozpadá, zapáchá. Pokud veterináři zjistí, že se onemocnění u včel klinicky rozvinulo, pak se včelstvo včetně úlů a veškerého materiálu musí zlikvidovat a spálit. Pokud je to zasaženo v menší části, to znamená méně než 15% včelstev, tak tam by se mohly zlikvidovat pouze ty zasažená včelstva, záleží na konkrétní situaci, ale pokud je to zasaženo víc než 15% včelstev na stanovišti, tak potom se likviduje vždy celé stanoviště. Ve Zlínském kraji je aktuálně evidováno 45 tisíc včelstev, z toho jen na Valašsku je jich zhruba 12 tisíc. Krajská veterinární správa Zlínského kraje v letošním roce zjistila zatím 12 ohnisek moru včelího plodu, z toho 4 v okrese Uherské Hradiště a 5 v okrese Zlín. Na Vsetíně se podle veterinářů mor včelího plodu objevil naposledy v roce 2014.